Traurig. Räume ab, dann muss anders sein, es mir recht war. Thank you.
uns denn? Okay.
Thank you.
Jsem bude pokračování Elimination Part 2. Objednávám pro dva, platím za jednoho. Protože chci furt... Tak. Je. Peč. Ale musím ho ukončit. Takže doufám, že to vyvolí toho. Můžu dávám to opračnout. Můžu dávám to, že to